Dobrý den, vítejte v Jaktaři v místní části Opavy. V tomto domě pro vás máme novinku B3+1 o rozloze necelých 90 metrů čtverečních. Pojďme se na to podívat. Jestli hledáte bydlení ve městě a současně v blízkosti přírody, je tato nemovitost dělaná přímo pro vás. Těším se na vás na prohlídce.